Zajímá vás, co dýcháme? Jak se stav ovzduší vyvíjí v jednotlivých hodinách, dnech, měsících a letech? U nás na Recetoxu monitorujeme znečištění ovzduší na různých místech po celém světě, a to jak ve venkovním, tak ve vnitřním prostředí. Jak se vlastně vzduch měří? Pojďte se s námi podívat na cestu vzorku vzduchu od samotného vzorkování přes laboratorní analýzu až po zpracování, interpretaci a využití dat. Tato divná krabice je robotizovaný vzorkovač vzduchu. Obsahuje pumpu, která nasává přesný objem vzduchu a žene jej přes filtry. A tento kousek matrace je také filtr, vytvořený z polyuretanové pěny, který je schopný pohltit těkavé organické látky. A právě zjištění koncentrací těchto látek nás bude v tomto videu zajímat. Po ukončení vzorkování ochráníme filtr z polyuretanové pěny před vnější kontaminací zabalením do alobalu. Takto uchovaný ho převezeme do laboratoří, kde mu přidělíme katalogové číslo v rámci naší evidence a do analýzy ho skladujeme v chladu. Nyní potřebujeme látky zachycené filtrem převést do rozpouštědla. Tomuto kroku se říká extrakce. Filtr je zapotřebí smotat a umístit do patrony automatizovaného Soxhletova extraktoru a můžeme začít extrahovat. Extrakční rozpouštědlo v kádince je zahříváno k varu. Páry rozpouštědla stoupají do chladiče, kde kondenzují a skapávají na vzorek. Zde naše analyty na základě rovnováhy přecházejí do extrakčního rozpouštědla, které odtéká zpět do kádinky. Tento cyklus se několikrát opakuje a tak jsou naše látky zachycené ve filtru vymyty do rozpouštědla a vzniká tzv. Extrakt. Extrakt je zapotřebí ještě před analýzou upravit, zbavit nečistot, jako jsou například různé lipidy, a snížit jeho objem na velmi malé množství, třeba 50 mikrolitrů. Po zakoncentrování jsou vzorky uloženy v mrazu při minus 25 stupních Celsia až do analýzy. Samotná analýza je provedena pomocí plynového chromatografu spojeného s hmotnostním spektrometrem. Pojďme se tedy mrknout na přístroj, který se na tuto analýzu používá. Na záběru vidíte chromatograf, jehož základní funkcí je rozdělení chemických látek podle jejich fyzikálně-chemických vlastností. A k identifikaci takto separovaných látek je zde hmotnostní spektrometr. Výsledkem analýzy je chromatogram. Díky tomuto přístroji jsme schopni identifikovat nejen to, které chemické látky jsou obsaženy v daném vzorku, ale také v jakém množství. Takto získaná data jsou využívána pro různé vědecké účely. Například od roku 2003 vznikají postupně monitorovací sítě MONET, které provozuje naše centrum Recetox. Tato síť má více než 450 vzorkovacích lokalit na 3 kontinentech – v Evropě, Asii a v Africe. Výsledky takových měření jsou využity ve veřejně dostupném globálním informačním systému environmentálních dat Genesis, ve kterém lze nalézt informace o kontaminaci životního prostředí chemickými látkami. Tento portál je využíván také Organizací spojených národů v rámci globálního monitorovacího plánu pod environmentálním programem. Naměřená data využívají třeba i zástupci měst či městských částí, a to například u plánování ekologických programů nebo územních plánů. A samozřejmě jsou data využita ve vědeckých publikacích a také v popularizačních přednáškách, jako je například toto video. Děkujeme moc za váš čas a přejeme nám všem, ať se nám dobře dýchá.